Připraveno. Připraveno. Začíná cesta naplánovaná 3/4 roku. Vlastně po tom jsme si to koupili. Uvidíme, jak se nám to bude líbit. A kam? Počasí zatím přeje. Jdeme do Bosny. Tak jdem. Zastávka po 2,5 hodinách, 260 km jsme dali najednou, jelo se krásně, dálnice paráda. Tady jsme si dali obídek, takže se nám chce teďka spát. Tak doufám, že neusneme. Pokračujeme směr Bratislava, další zastávka Gabčíkovo. Thank you.
spáš? Jde na večer. Tam se nám propadovala ta západ slunce nad Balatonem. Tak šipka do vody. To nesmí. Jak to? Skáka skákání. Je tam asi tak 20 cm. Řekni mi něco chytrýho. Bedřišku, proveď pár. Kachny. Ráno radničko, motorka zabalená a můžeme vyrazit. Tak druhý den. Druhý den vyrážíme směr Bosna. Momentálně na hranici to máme nějakých 152 km. Kontroluju, jestli nás to vede tak, jak chci. Ano. Je 14.42. No. Tak go. Tak nás to dostihlo. Prší, čije a čije. A stihli jsme se schovat. Ubytování. No, pár kilometrů. Ještě, že tu mají nedostavenou benzínku. Trocha striptýzu. To je servis, protože jsem si na něm ochladil. Jsi trenýrka! Ty to ochladí aspoň. Nepromok radši. Kdyby nás to chytlo někde jako včera. No se nemůžu v tom hejbat. Musíme chvilku počkat, to je asi jednosměrný provoz. Tak u Froudu má cesta už nyní.
od Sarajeva. Dýňový políčko. Překvapivě zase, či je a či je. Ještě, že je tu starý olympijský rozpadlý hotel. A máme se kam schovat. Na muskách by to bylo horší. Piknik. Piknik za deště. Že máme dneska zásoby sebe. Původně jsem myslel, že si dáme piknik romantický na vyhlídce v Lukomíru, ale... To jak je romantika. Jak vystřížená. Jsme zpět z hotelu po 35 letech. Hodině ještě horší. Tady někde bydlíme. Náš otýlek pro dnešní noc. Tady zkusíme jít na večeři naproti.